Thank you.
pravděpodobně trénováno ještě dnes je nepřítelující operaci. Je to toto bílenko, pardon, vendrové s reproduktory, který vysílá hlášení pro veškeré civilní obyvatelstvo, aby viděli, že obsada je systematicky čištěná budovu po budově. Operátoři zbraňových stanic na Kajmanech samozřejmě podporují své sedutéroje, zaujímají výhodnější postavení, svojí zraněného spolubojovníka na místo vyzvednutí landing zone. No, to všechno ustanovili předtím takzvaný nightline hlášení. Vidíte modrý dým, to znamená, že si vyžádá modrý dým, dochází přiblížení, transportu, to tady ustále komplikují ten dým. Jindy, modrá barva také znamená volno, přestat. Sestavě na určené místo, kde dojde samozřejmě přeskupení.